Vánoční pohádka ovládne divadelko u zvonu. Z brusu nové představení vychází z klasického Dickensova příběhu a své si v něm najde každý, bez rozdílu věku. Tam je všechno, co na těch Vánocích milujeme, i co na těch Vánocích vlastně jako nesnáším a všichni to víme. Takže opravdu od toho, od té krásy těch idylických rodinných Vánoc, po tu pravdu, kdy to dítě chce nějaký dárek a je naštvaný, že ho nedostalo. Zdaleka přitom nejde o jedny jediné Vánoce. Jde o to, že hlavní postava vlastně proplouvá všema Vánocema, těma minulejma, současnýma a i budoucíma, což se zdá divný, ale i budou a jsou vlastně už. A má šanci díky tomu se změnit. Proto jí vlastně ty postavy všechny, těch, ty duchové těch Vánoc ukazujou. Autor a současný režisér Vánoční pohádky navíc představuje skrze hlavní hrdinku svět v době puberty. Takže ta nesnášenlivost toho, jaký nikdo nerozumí, protože prostě takový jsme v pubertě všichni byli. A na konci zjistí, že ta chyba vlastně není úplně v těch ostatních, ale samozřejmě je to v tom, že se musí změnit ona. A jaké bylo psát novou romantickou hru divadelka u zvonu? Ale rozbrečel jsem se u toho, ale to jsem nikdy neřekl nahlas. Diváci ale tento pocit jistě pochopí. Stačí jen dorazit na některou z replíc vánoční pohádky. Půvabný není jen příběh, ale výkony samotných herců, od mladých školáků až po jejich odrostlejší kolegy, jedné z tradičních a zajímavých amatérských scén Kladenského regionu.